Krásný dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího anglického videotypu, kde se spolu tentokrát podíváme na to, jak správně do angličtiny přeložit českou větu kolik je hodin a jakým způsobem vůbec v angličtině s hodinami pracovat. Pojďme na to. Tak nejdřív k té otázce, kolik je hodin. Máme dvě možnosti, buď se můžeme zeptat what is the time, což úplně doslova znamená, jaký je čas. Jaký, což může znamenat slovíčko what, takže jaký je a podmět této věty je čas. Tento čas, toto slovo time v tomto případě, vždycky používá určitý člen the. Není správně říci jenom what is time. Musíme říci what is the time. Či případně zkrátit na what's the time. Kolik je hodin? Nebo můžeme říci what time is it? What time is it? Je úplně to samé a znamená to, kolik je hodin. Doslova do češtiny přeloženo jako jaký čas je. V tomto případě student angličtiny občas nechápe, proč zde musí být i toto it. Myslí si totiž, že ten podmět je stále to time. To ale není pravda. Slovíčko time je zde zahrnuto do tázacího zájmena a není zde podmětem. Takže what time znamená jaký čas. A následně musíme používat podmět, kterým je v angličtině v tomto případě takovéto vlastně obecné it. Takže řekneme what time is it. A do češtiny bychom to doslova mohli přeložit jako jaký čas je to. To ale samozřejmě nepřekládáme a říkáme pouze kolik je hodin nebo jaký je čas. Možná by vám toto mohlo pomoci, kdybychom se podívali na podobnou větu, která by třeba byla what color do you like? Všimněte si, že i v této větě máme ještě další podmět. Říkáme, jakou barvu máš rád a říkáme tedy what color do you like? Jakou barvu ty máš rád? Takže to stejné tady. What time is it? Kolik je hodin? Takže kolik jakoby to má těch hodin? Dobře, doufám, že dává smysl. Pojďme si ještě jednou projít obě tyto otázky. První zní what is the time? Kolik je hodin? A what time is it? Kolik je hodin. Úplně to samé. Toto doslova znamená, jaký je čas a toto, jaký čas je. Pojďme se nyní podívat na odpovědi. Jak můžeme odpovědět, kolik je hodin? Nebudeme se úplně tolik bavit o hodinách, ale spíše o jednotlivých zkratkách, na které můžete narazit a které možná úplně přesně neznáte. Pojďme na to. Někdo může říci. It is half past 7 a.m. It is half past 7 a.m. úplně doslova znamená, je půl po sedmé ráno. Takže je půl po sedmé ráno, to znamená půl osmé, 7:30. A první, co musíme určitě ovládat, je, že zase podmětem je to it. Takže první je podmět a to je it. Následně sloveso, takže is. Buď můžeme říci it is, jako například zde, a nebo toto můžeme zkrátit a říci it's. Takže to je první. Následně pokračujeme, kolik je tedy těch hodin. Takže it is half past seven, například je půl osmé, takže to vyjádříme, že je půl po sedmé. A poté používáme tento určovatel, což je a.m. či p.m. Nepoužíváme in the morning nebo in the evening, ale používáme tuto zkratku, která je z latiny a úplně původně znamená ante meridiem. Ante meridiem znamená před polednem. Slovo meridiem je v latině poledne, takže toto je doslova předpolednem. Takže a.m. je něco, co je ráno, či případně ještě někdy v noci a zkrátka a dobře po půlnoci až zase do toho poledne. Takže předpolednem. Nebo můžeme říci it's a quarter to 5:00 p.m. It's a quarter to 5:00 p.m. znamená, že je 4:45 a doslova říkáme je, zase to je, 4:45 a p.m. znamená postmeridiem. Postmeridiem je popolední, takže je 4:45 popolední, tedy někdy večer, je to někdy odpoledne, večer, případně až do noci, zase do té půlnoci. Tak, to jsou zkratky a.m. a p.m. Ještě jedna věc, kterou bych zde dodala, je to, že před slovem quarter či případně half můžeme používat člen neurčitý a nemusíme. Takže můžeme říci it's a half past seven či případně it's a quarter to five anebo bez něj it's quarter to five. Je to na vás. Ještě jednu zkratku, kterou si vám dovolím vysvětlit, je zkratka o'clock. O'clock se někdy studentům plete a vůbec
nechápou úplně rozdíl mezi o'clock a následně slovíčkem clock. Když už chápou, že o'clock jsou nástěnné hodiny, tak stejně ale třeba ne vždycky ví, co to znamená to o'clock. V angličtině je celkem známé, že apostrof velmi často, ne vždycky, ale velmi často nahrazuje nějaká písmenka nebo třeba jedno písmenko. A vlastně jakoby zkracuje nám to slovo, jako například zde, a nějaké písmenko odpadává. To stejné se nám děje i u toho o'clock. O'clock totiž je zkratkou anglických slov off the clock. Off the clock znamená hodin. Je to jakoby přivlastněno těm hodinám. Je to vlastně použití předložky off, která říká přesně český druhý pád. Takže toto doslova znamená je 3/4 na 5, tedy 4/4 hodin. To je to o'clock, off the clock. Jakoby to patří těm hodinám. Tak to je další zkratka. A nyní se pojďme podívat ještě na poslední větu, kterou by třeba někdo mohl říci, a to je it is 10 sharp. It's 10 sharp znamená je přesně 10. To také určitě někdy můžete slyšet, a pokud použije sharp za nějakou číslovkou u hodin, znamená to, že přesně tolik je hodin. Prostě ani o minutku díl, ani o minutku míň. Takže it is 10 sharp je přesně 10. Tak, to je to hlavní, co bychom měli vědět o vyjádření času. Zde tyto dvě otázky, následně tedy slovíčko, nebo respektive zkratka AM a PM, což je předpolednem a popolední, a také off the clock, které znamená, které je vlastně celé to zkrácené o'clock. Také si zapamatujte sharp, což znamená, že je třeba 10 přesně. A nyní se pojďme ještě podívat na slovíčko a clock, což jsou hodiny, a slovíčko a watch, což jsou hodinky. A clock jsou nástěnné hodiny a a watch jsou hodinky, které nosím na ruce. Můžeme například říct větu. There is a clock in every classroom. There is a clock in every classroom znamená, že v každé třídě jsou hodiny. Všimněte si toho, že hodiny jsou v češtině pomnožné, ale v angličtině jsou počitatelné, takže je standardně používám v jednotném čísle, pokud myslím pouze jedny. To stejné platí o slově hodinky, kdy například můžu říct si větu Do you happen to have a watch? Do you happen to have a watch? Znamená, nemáš náhodou hodinky? Do you happen to have a watch? Nemáš náhodou hodinky? Jedny, takže a watch. Skvěle, děkuji moc za vaši pozornost, dámy a pánové, bylo mi s vámi skvěle a doufám, že vám tento videotyp něco dal, že vám trošičku přinesl a že třeba zde jste našli i něco, co jste možná nevěděli a nyní se vám s tím bude lépe fungovat. Mějte se krásně a já se budu moc těšit u některého ze svých dalších tipů. Na viděnou.